super. Tak já vás tady vítám na rozcvičce k Brno Art Week, která se skládá ze tří cviků. První je samozřejmě B jako Brno, takže první je Brno, je, můžete pružit, pak je Art a pak máte V. Tak, teďka si to zkusíme znova. První Brno, Art, Vík. Brno, Art, Vík. Art, Vík. Art, Vík. Art, Vík. Art, Vík. Brno, Art, Vík. Art, Art, Vík, Brno, Art, Vík. Ježiš.